Točím mě, vole. Teď presa tady. Tomáši, tady. Takže závěr je. Ne, větší. Čo, skoč tady, vole, s teďkom. Nepřežiješ. Já skočím bombu. Aha. Já skočím bombu. Tady je pole, vidíme ti. Já jsem říkal tady ten kousek takhle. Pojď, vole. Tak pojď semka, vole. Takhle. Já umřu ve takový skočí, vole. Daj ke mně, vole. Teďkom tímhle cestou ke mně. Já umřu na piče. Kurva. Já už jenom čekám, jak se zabořím, ale prdlu. Tamhle je závěj. Skoč tudy projdi. Já Skoč tady na ten kraj, vole. Já si říkal, ty vole, on si nějak nezabořil a ono, to bude asi tohle. Dávaj, skoč tam. A piču můj knílek, vole. A skákej do žele. Tomáši, když seš u toho, tak vem ten kolík. Vem ten kolík. Kurva. Já jenom čekal, jak se zabořím, ale jenom prdlu. Vem ten kolík. A kolik se zabořil? Hluboko?